Kuřecí prsa na paprice. Omyté maso nasolíme a lehce poprášíme mletou paprikou. Vložíme do Vita Cuisine a vaříme 15 minut. Mezitím si najemno nakrájíme cibuli, kterou spěníme na pánvi lehce do zlatova. Přidáme papriku a zaprášíme moukou. Spěněnou směs zalijeme vývarem a mlékem a řádně provaříme. Dochutíme a podáváme s vařeným masem. K přípravě potřebujeme 600 gramů kuřecích prsíček, 1 až 2 cibule, mletou papriku, 250 ml mléka, 40 gramů mouky, 1/4 litru vývaru, tuk na osmahnutí, sůl a pepř. Tefal. Chytré věci nenahradíš.